Takže já zdravím, já jsem Extra, vítám vás u posledního partu na hru What Remains of Edith Finch. Dámy a pánové, pokud jste neviděli předchozí party, určitě dožeňte, protože si myslím, že byste si ten příběh neužili tak jako na první hraní. A v každém případě děkuji za podporu, určitě zanechte palec nahoru i tady a jdeme na poslední část tohle dobrodružství. Don a Sanjay. Tak Sanjay je přeci jenom chlap. To mi pak ale nedává smysl teda, proč Gaz říkal, že nechce stepmother, že nechce macechu, když Sanjay je chlap. Určitě dřív, jste dobrý. Strávila léto budováním domova v Kalkatě, kde potkala mého otce Sanjaye. Dobře, to je hezký, že takhle dobrovolničila. Kalkatě. My mom moved to India a week after graduation and got a job teaching English. Takže mamka se přestěhovala do Indie rok po svém graduování, po získání titulu a učila tam angličtinu. Louis se narodil rok na to. I'm sure Edie was happy to have her back. Ježiš, on tady pestala rostlinky. Myslím, že Edie byla ráda, že je zpátky. No to rozhodně, teď jich tady za stolik nezbylo. Teď tou dobou tady žil kdo? Milton ještě nebyl naživo, já taky ne. Louise vzala sebou, tady vlastně nikdo z nich nežil. Nikdo. Jediná, kdo tady byla, tak byla Edie, sama. Žila tady sama v tom domě. A nakonec se k ní teda vrátila Dawn s malým Louisem. Jasně, byla ráda, že jí má zpátky a že opět vidí děti v tomhle domě. Že by se hnedka týden po graduaci tam přestěhovala, no je to dost možný, to je dobrý. Díky za pointu. Nebo za point. On si na to i ten dům musel zvyknout. Na chviličku bylo zase všechno normální. Jasně, a tady se učili. Jo, Edith, Louis a Milton. Všichni tři jsme se tady učili od naší maminky. Paní Finchová. Ale nevydrželo to. Byl to začátek konce. Já počkat, začátek konce byly Mildonovi 10. narozeniny. Když mu Edie dala hrad. Počkat, tomu dala tuhle část budovy. To je pro něj. Milton. Tady není dokdy. Takhle se šlo podívat do každého domu, pravděpodobně do každé místnosti. Potom co zmizel, tak nechal svůj pokoj plný malůvek. Milton Finch in the magic paintbrush. Milton Finch a jeho kouzelný štětec. Oh. Pčiu. To je boží. Dveře někam. A zmizel. Ha. Spíš pohřešovaný. Byly mi 4, když Milton zmizel. No počkej, byli 4, když... Takže v roce 2003 napsali, jakože je mrtvej, nebo ona to tak má poznamenané, ale on nemusí být mrtvý. Když jsme viděli všechny ty malůvky po tom domě, on může být naživu. Jestli teda nevíme jistě, že umřel, dole to není napsané na těch dveřích. Máma strávila měsíce hledáním po mém bratrovi. Jasně, máma vinila Edie za to, ale... Louis zase sebe. No teď Louis byl sice starší, ale jenom o 4 roky. Jo, bylo mu už 8 tou dobou, vlastně, protože Edith byly 4. Počkat, Edith byly 4, blbost. Edith byly 4, takže 2003, to znamená, že Louisovi už bylo 15. Tak to chápu, že se vinil, to je taková normální reakce. Jasně, potom co získal titul, tak strávil víc a víc času ve svém pokoji.
Dokud mu máma nenašla práci v té konzervárně. Luisův pokoj voněl velmi, velmi povědomně. A to je takové psychodelní všechno. He was so proud of being Indian. I think byl tak hrdý na to, že je Ind. Something other than just a Finch. Byl tam pro něj něco jako, nebo byla to pro něj šance nebýt prostě jenom Finch. Louis and I spent a lot of time playing games together. Strávili jsme spolu hodně času hraním her. He died a lot. Ale byl v nich překvapivě špatný, hodně umíral. Dear Mrs. Finch, as Louis's psychiatrist, drahá paní Finchová, jako psychiatrička Louise, myslím, že to všechno chápu a vím, kde začaly všechny ty trable. Jasně, jasně. Nyní střízlivý, předpokládám, že Louis shledal jeho život monotónním. In our sessions, I saw the same behavior. His mind began to. Jeho mysl najednou, jak jsem si všimla i na našich sezeních, začala. Můžu to vzít, prosím? Wander. Bloudit. Musíš ovládat obojí, jak ruku s rybákem, tak i toho panáčka. Jo, jo, jo! VASD. To je dobrý, protože když pracujete, tak taky musíte, že jo? Nebo chápete, uniká. Když u práce unikáte do svých myšlenek, tak taky zvládáte přece dvě věci. Když jsem po něm chtěla, aby mi to všechno popsal, tak začal pozvolna. Stával se labirint. A nějak se ohledně od něho cítil. A pak se něco pohnulo. Netopíři. And toads. A vlny. Ne, a žáby. Já myslel tides, pardon. On bude přemýšlet na něčem a usekne mu tu ruku. Nic mi neříkejte. Já nevím, jak to bude. To přijde pravděpodobně. A věci, které nemají jména. Nejenom žáby. A netopíři. Věděl, že to je všechno v jeho hlavě. Ale bral to velice vážně. A měl jsem naději, že najde sám sebe. A našel něco víc. Bála jsem se o něj. Daydreaming at the cannery. Sněl. I spoke with his boss. Denodenně v konzervárně. Mluvila jsem i s jeho šéfem. To píše pořád ta psychiatrička, jo. Ale ten řekl, že Louis se stal modelovým zaměstnancem. Metodickým, neúnavným, soustředěným. Znělo to jako nový Louis, podle toho popisu šéfa. So I let him go on. A tak jsem ho nechala v tom pokračovat. Dokonce jsem ho v tom povzbuzovala. It seemed very promising at first. Nejdřív to vypadalo velice slibně. He told me he'd made a new friend. Řekl mi, že si udělal nového kamaráda. On the edge of a city he named Louis Topia. Na kraji města s názvem Louis Topia. Postavil si to město sám, cihlu po cihle. Mně se líbí, jak se to rozrůstá, ten obláček, takže za chvilku neuvidím na ten stroj a ten, no, uvidíme. Aha. A taky si sehnal muzikanty. Písničky, které hrály. Mluvil o tom, že možná začne kapelu. Nebo založí kapelu. Pořád si něco broukal. Jednoho dne se ale něco stalo.
všechny ty jásající davy. Even the stones under his feet. Dokonce i kameny pod jeho nohama. Were all in his imagination. Byly jenom jeho představivosti. So he could do whatever he wished. Takže může dělat vlastně cokoliv, co si přeje. Žádali ho, aby zůstal, ale jeho mysl stále bloumala. It became a game for him. Stalo se to pro něj hrou. Potom, co ovládl město, tak ještě přidal. Nový Lewistown. St. Louis. St. Louis. Tyjo, ten má měst. He started drifting away from our reality. Začal plout čím dál vzdáleněji od reality. Minneapolis. Minneapolis. Until one day he forgot to go home from the cannery. Až nakonec jednoho dne zapomněl odejít domů z konzervárny. I když přišla jeho matka, aby ho přesvědčovala, což teda byla Dawn, že jo, tu známe, tak stále jeho mysl plula dál a dál. Tomu to měli vypnout, takže škoda. Vidíte, jak to seká už ty ryby blíž a blíž. In Lewisburg, he heard rumors of a... Lewisburg? Jo, v Lewisburgu slyšeli zvěst o... Jo, tady si můžeme vybrat orientaci, to je hustý. Handsome queen. O krásné královně, ta nemá být handsome, beautiful, ale dobře. Jasně, královna byla na svém vlastním úkolu v... co doleva spíš. Jo, tak nic, tak já jsem sice sebral to vlevo, ale počítá se to vpravo, dobře. Asi hledá duhu teda, nebo duhy. Mám tím asi proplout, že? Jo. Tak, následoval Louis jako princ, nebo major. Vlastně takže starosta následoval zvuky její harfy. Nakonec došel až ke Zlatému paláci na východě. Even then, his logic remained sound. Ne. Ale i potom jeho logika zůstala potichu. He knew the world. Nemůžu to nedělat prostě? Nemůžu, okay. Věděl, že svět je jenom jeho představivost. Ale byl tak hrdý na to, že ho stvořil. Všimněte si, jak když se na ten svět nesoustředil, jak měl úplně jednoduchou grafiku, ale čím víc je v něm ponořený, tím víc vypadá jako reálný svět. Tím jsem otevřel ty dveře, takže já musím dělat tu práci. V jeho vlastních očích se stal něčím lepším než králem. Pro někoho, kdo nikdy nepoznal úspěch ve skutečném světě, to muselo být povznášející. But the one climbing the steps of a golden palace. A přesvědčilo ho to, že pravý Louis není ten, co usekává rybí hlavy, ale ten, který kráčí do Zlatého paláce. Moje představivost je tak reálná jako moje tělo, řekl mi. Bylo těžké se s ním hádat. Co když už nebudu sekat? Já nechci, aby to skončilo špatně, nechci. Já už sekat nemusím ani. Myslím, že ho to bolelo myslet na Louise toho, který pracoval v konzervárně. Myslel jsem si, že ho ještě můžu zachránit. I po tom, co mi řekl, že se stává králem země divů. The palace would be packed with his companions. Jasně, jeho palác bude narvaný jeho stoupenci, jeho společníky. Včetně rádců, kteří mu budou radit. Ježiš, to je to koťátko, který Eddie pojmenovala Molly. To se mu taky zapsalo do jeho představivosti. To byl taky jeho společník. To je spíš děsivý, když k němu napřahují ostrý věci. Jeho královna, ta gilotýna, čekala, aby mu nasadila korunu. Byla to jen jedna poslední věc, kterou udělat. Andy napsala do chatu, že amputace ruky není tak hrozná, ale já myslím, že jako vím, co se spíš stane. Co udělá. Ben
když celou dobu sekal hlavy. Poslední, co zbývalo, bylo sklonit jeho hlavu. I think you know. Mrs. Finch, your son was a kind man. Všechno, co ještě, no, zbytek, co vím, je, že váš syn byl hodný člověk, který ho budeme všichni postrádat. Jdeme dál, protože tohle to ještě není konec. Teď se teprve dostaneme k samotné Edith. Od Louisova pohřbu mi mamka řekla, abych si zabalila. Počkala až do doby, než jsme to řekli Eddie. To, že ji opustíme. Nevím, jestli to chtěla udělat jednodušší nebo těžší. Těžko říct, no. Přeju si, abychom tehdy zůstali. Ale chápu, proč jsme odešli. To, co se stalo tu noc, bylo už dlouho na cestě. Možná to mělo přijít o trochu dřív. Všechno, co zbývá, je povědět ti o té poslední noci. Když jsme odešli. Když bylo mně jako Edith 11. Je to je ten náš deník, do kterého píšeme na začátku hry, jestli to ještě pamatujete, a ze kterého tohle to všechno vyprávíme. A teď jdeme napsat tu poslední část, kterou si zahrajeme. Poslední den. Until supper, when she raised her glass and said, "To our final night together." Tu poslední noc, když Eddie musela snést to, že si balíme a tak, tak poslední, co řekla, byla: na naši poslední hostinu. Na tu naši poslední noc a chtěla si připít, přičemž jít na Don řekla, že mami ví, že, nebo Eddie ví, že bys neměla pít alkohol na své léky. A ona jí na to řekla, Edith, což jsem teda já, takže já jsem jí to vlastně řekla, to s tím alkoholem, s tu pletu, pardon, nechala jsem ti dárek v chodbě. We're all leaving tomorrow. Let's just enjoy our lives. Ne, máš pravdu, nechme to. Edith, you're excused. Nechme to, najesme se naposledy spolu. Ona poslala Edith, tedy mě, pro svůj dárek, přičemž její matka, nebo naše matka Dawn, si chtěla užít ten poslední večer. Jako přijala to, že to je dobrý nápad, ale Edith mě chtěla poslat pryč pro ten dárek. Edie always had plenty of candles. Tu noc byla energie vypnutá, jak už víme, ale naštěstí měla Edie spoustu svíček. Když moje mamka zapečetila knihovnu, myslím, že nevěděla o tom druhém vchodu. Ale Edie od toho měla klíč. Slyšeli jsme, jak se hádali. Ta věc, které se bojíš, neskončí tím, že opustíš tenhle dům. Edith má právo vědět tyhle příběhy. Moje děti jsou mrtvé díky tvým příběhům, nebo kvůli nim tedy. Pro mě a pro Edith bude nejlepší, když dnes odejdeme. Ráno by pro tebe mělo přijet auto, které tě odveze do domova důchodců. Nebo k ošetřovatelům, dobře? To je dobře, že tady neměla zůstat sama. A tady je to všechno. Drahá Edith, je tu tolik příběhů, které bych si přála ti říct, ale je tady čas jenom na jeden. Tohle je o noci, kdy jsi se narodila. Tu noc byl opravdu velký odliv. Bylo to zemětřesení daleko v oceánu. Říkali tomu nejnižší vlna za posledních 1000 let. Viděla jsem ten dům každý den mého života.
Když ustoupilo moře, přijde teď tsunami, ten dům byl ale v pohodě, takže asi ne. Nikdy jsem si nemyslel, že se tam vrátím. Jasně, ale to mluvíme hodně o minulosti přece, teď tohle to je příběh Eddie. Za jejího života. Když přišla mlha, ztratila jsem cestu. Neštěstí trochu vím, kudy jít. Otočila jsem se. Začala jsem vidět věci. Že by to věděla dopředu všechno? Tu noc se ke mně vrátila spousta věcí. Nebo jsem se já vrátila k ním? Aha. Míro, ty nejsi žádný vyšetřovatel ani moc, tak to neřeš. Věci, které nedokážu vysvětlit, ale... Edith, dej to sem. No tak, mami, roztrhneš to, nech to být. Kopala jsem, křičela, ale máma mě odtáhla do auta. Nikdy jsem babičku Eddie znova neviděla. Ráno přijalo teda auto, které ji ovezlo do babičkárny. A pak jsme se tedy odstěhovali. We both tried to make the best of it. Aby jsme se snažili vytěžit z toho to nejlepší. A few years went by. Pár let uplynulo. Mama o tom nerada mluvila. Ale onemocněla. Až v tuhle chvíli jsem se to měl Ondro dozvědět. Vyvrcholilo to docela rychle. Na chvilku jí sice bylo lépe. And then she didn't. Ale potom nebylo. And then I was alone. A zůstala jsem sama. The last Finch left alive. Poslední Finch naživo. Until I found out about you. Dokud jsem se nedozvěděla o tobě. I'm still not sure what to tell you about all this. Pořád nevím, co ti o tom všem mám říct. Maybe we'd have time to understand things. But as it is, kdybychom žili navždy, tak bychom možná měli čas věci pochopit. Ale jediné, co můžeme dělat, je otevřít naše oči. A ocenit, jak divné a krátkodobé tohle všechno je. Porod. Tenhle ten žurnál měl patřit tobě. Deník, co obsahuje všechno. Ale doufám, že ho nikdy neuvidíš. Chci tě potkat a říct si všechny ty příběhy osobně. Ale pokud tohle teď čteš, věci nefungovaly tak, jak jsem si přála. This is where your story begins. I'm sorry I won't be there to see it. A tohle je, kde tvůj příběh začíná. But I don't want you to be sad that I'm gone. I want you to be amazed that any of us ever had a chance to be here at all. Good luck. Je to asi hodně, co tě bude zajímat, ale bohužel tady pro tebe nemůžu být, takže ti přeju jenom hodně štěstí. Edith. No, tak tohle jsem celkem asi čekal, když to je od Remains of Edith Finch, co po ní zůstalo, no, ten deník. Škoda, že teda tam nebyla ta část, kterou tam napsala Edith, která byla asi roztržená, zničená, nevím, to tam prostě chybělo, to jsme si nepřečetli. Ale místo toho tam teda byl příběh Edith, teda Edith, je matky.
No a tohle bude všechno pro hru What Remains of Edith Finch. Byl to silný příběh, poprosím vás, napište mi do komentářů, která smrt ze všech vás asi dostala nejvíce. U mě to pravděpodobně byl celý život babičky Edie, která musela zažít smrti všech ostatních a nakonec odešla opuštěná. Ale v každém případě, když si smrt vzala i naši hlavní protagonistku Edith, možná už by nemusela chtít vzít život i tomu robátku, které přišlo na svět, protože ten nový život by to konečně mohl zlomit. Ale kdo ví, to už se nedozvíme. V každém případě děkuji vám, dámy a pánové, za podporu téhleté minisérie. Pokud se vám příběhovka líbila, určitě zanechte palec nahoru, můžete někomu poslat první part, případně celý playlist a já doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Každou středu, pátek a neděli ve 20:35 na našem Twitchi. /Citron LP. Zatím se mějte a uvidíme se zase příště. Čau, čau!